Tak GCF 30, na co se můžeme těšit? No, tak určitě se můžeme těšit na betu diskutabilní mezi Šolcem a Kašikem. Můžeme se těšit na titulový zápas mezi Pokorným a Kuzníkem. Určitě premiéra Jakuzy bude zajímavá, kde se ukázal s Gottwaldem, když získal pro nás historicky první medaily, nebo se amatérů. Premiéra Homolky, Číňan Kozma, kde se Kozma v případě vítězství potká v pětnu se Štrbákem o titulu po dvětě. A v případě vítězství Pohorského on? Pohorský ještě ne, Pohorský má třeba na svým bodě 3 prohry, takže tam by byla potřeba minimálně ještě jedna výhra. Dvě výhry, aby se bodu šanci popral. Dále tam bude Viktor Pavlíček, Miroslav Vacek, Lejsek. Je tam hodně změn, teď ani nedokážu zareagovat, jelikož prostě ta chřipková epidemie tady řádí. Beránek nám odpadl. Miloš Petrášek půjde s polským protivníkem, takže určitě se máme to těšit. Je to 30. turnaj, čím je speciální pro tebe? On to není 30. turnaj, on těch turnajů GCF bylo víc, ale my jsme vlastně ty turnaje už trénovali na GCF Challenge, na tu menší kategorii. Takže já musím být kolem 40. turnaje, ale my to speciálně, je to jubilejní číslo GCF 30, je jubilejní číslo, takže jsme se snažili divákům přinést zajímavou fight card. Dali jsme to do zajímavých prostorů, do luxusní, kde jsme omezili i kapacitu, a novinkou pro fanoušky je, že živý přenos poběží exkluzivně na Vojo.cz. To znamená, budou si to moc koupit jednorázově? Budu si to moc koupit, když si předplatí na měsíc Vojo, já nevím, kolik to asi nějaký 180 Kč, 200 Kč to už stojí, tak vlastně si budou moct na tom turnaji dívat živě a budou mít ještě i měsíc možnost sledovat všechny programy, které Vojo nabízí, a ti, co mají to Vojo předplacený, tak si můžou na to jak to z něj koupit.